Takže trošku s kterými dál ještě do Undertale a pokračujeme. Půl je ticho, kam to tak iba hitlo, počúvajme. Ne, co to zvyknutý, kámo, jsme tady, počúvajme, ideme na Asgoreho. Kámo, tíme na to, tě pohledat, vlastně, co vlastně tady, co já pamětám. To je výtah, ten mě dovede, do hotelu dovede, ten tuším. To já čo nevím, jo, tady určitě ty příšery drble, ne, co vypadá ten prostý příběh, kámo, to je cool. To je takto tu, hej. Je to vlastně barák. Já to je vlastně takto, kámo, to ještě jde save, ej, to nač. Kámo, ty vole, to je tu. No je asi iba květinka, ty vole, ona je barevná. Oj! Jaj! Kámo, všichni vypadá ten příběh. Dávno člověk spadl do ruinu. Když se zranil, tak křičel pomoc. O, to je klíč. Pomoc keychain, okej. Okay. Aha, já si... Azriel, ten králův syn, počul toho člověka a přinesl toho člověka zpátky do hradu, či do zámku. Čau, jsou v zahradě, pokud mi chceš povídat, můžeš dojít. A dobré, v kuchyni a na chodbě. Takže tady jasné. Kámo, to je druhý. No, co povíš? Počasí Azriel a ten člověk sa stali jak surodencama. Král a královna jich prostě sa k nima správala. Jich brali jak svoje děti. A potom bylo plné nádeje. Found keychain. Bank. Jako piška herere. Potom jedného dňa ten člověk onemocněl. Ten chorý člověk měl iba jednu prosbu. A ta prosba byla prostě vidět ty květiny v jejich dědině. A tady nemohli nic robit. Další den. A ten člověk zemřel. Azriel, který byl vrytí z toho, absorboval to člověka tušu. A transformoval ji na nějakou extrémnou prostě sílu. Z tu tušu Azriel prostě pešel přes bariéru a zebral to jeho tělo na slunko. Zpátky do té dědiny člověku. Azriel se dostala k centru té jediny. Tady našel postel s zlatými květinami. Položil to člověka tam. Zrazu se počul křičání. Ty dědičané viděli prostě toho Azriela, držel to tělo a mysleli si, že ho zabil. Ty lidé ho prostě útočili po něm ze všech, co měli. Azriel měl prostě sílu na zničených všech. Ale asi nebojoval zpátky. A on se osmíval a odešel preč. Došel doma, došel do hradu a skolabovala. A jeho prach se rozšířil přes tu zahradu. Královstvo spadlo z nějakého dispéru, prostě to rytině. Král a královna ztratili svoje dvě děti za jednu noc. Lidé zase zebrali všecko od nás. Král se rozhodl, že je ukončit, prostě je čas ukončit naše trpění. A každý člověk, co sem spadne, musí zemřít. A keď nazbírají dost duší, můžu rozbít tu bariéru navždycky. Není to dlouho. Král Asgore nás pustí, král Asgore nám dá náděj, král Asgore nás všechny zachrání. Měl by se usmívat též. Nejsi vytěšený, nejsi šťastný. Budeš slobodný. To je výtah nějaký, zase to je šťastně někam preč. Já to musíš celé kráčat, další save tu máme. Last corridor, kámo, to je to strašně cool, hej. Jdeš, co jsou to ty vole. Sans? Jo. Jsi to konečně ukázal. Je konec tvojí cesty. Za chvilku se stretneš s králem. Spolu určitě tuto budoucnost tohoto světa. To je potom. V chill budeš kritizovaný. Budeš kritizovaný za každou akciu. Budeš kritizovaný za každé XP, za každý XP, který si nazbíral. No nebudem debil, lebo jsem žádný nazbíral, ty hajzle. Vás XP. Je to akronym. Znamená to prostě zabité body. A way of quantifying the pain you have inflicted on others. Já co já vím. Jako zabiješ, XP se prostě zvýšá. Nikoho se nezabil. A keď máš dost XP, tak tvoja láska se zvýší. Láska to je akronym. Jaj. Znamená to level násilá. Ale ty si to nazbíral pre... Come on! Presně! To je pacifist, hej. Ty vole, kámo. Jsme na konci. A ty si žádné nazbíral. Samozřejmě to neznamená, že jsi úplně nevinný, ale prostě, že jsi prostě byl dobrý. Neznamená, že kolko... Jasné, vždycky jsem zapsal tu správnou věc.
pull to face credit challenge of your entire journey. Tvé akcie v chill, jasné. If you refuse to say, Asgore will take your soul and destroy humanity. But if you kill Asgore and go home, must be remain trapped underground. Oh, you do? No, spravím to, že všetci půjdu ven a bude všetko v parádku. Všetko bude v pohode. To spravím ja, víš? Nebile. Najprv ho skoro zabije, potom tam Mercy, potom ho Fly zničí a jdeme za Flamekama bojovat. Taká nostalgia tento sound, hej. Dam di dam. O, oh, je tu někdo? Chyba moment. Proces, jo. Vypadá, keby si tady nachcel, ale dobré. Audi, jak ti můžem... Já tak tady chcem povídat, chceš čaj? Pěkný den. Jasné, pěkný den. Perfektné počasí na naháňačku. Jsi připravený, dojdi do další místnosti. Well, tady končí naša cesta pasivistem. Tohle je posledné, to bude posledních pár videí. To je koko save, ty vole. To bylo posledních pár videí, asi další dvě, alebo tři videa. Kdo s tím to aj. A dohrali jsme Undertale. Pacifista je normál, genocidu nejdeme jít za hovno hrát, fuj. Jak napínavé. Okej. Jsi připravený? Nejsi? Chápem. Já tež nejsem připravený. Je další safety, vole, proč ne, hej? Jsem připravený. Kámo, hej. Bariéra. Toto je ta bariéra. Vypadá to jako chodba prostě dlouhá, nevím, co je ty bariérové, ale okej. Toto se na všecko nechává, ne, teda strepnuté spod světí. Keď máš ještě nějaký nedokončený biznis, prosím urob, co musíš robit. Continue. I see. Toto je ono, potom. Připravený? Kámo, jsme tu. Si naplnil odhoněním. Člověku. A potěšení, bylo to potěšení tě stretnout. A utrpení začíná. To lidi, ty vole, tady budeme ještě celý den, já si počuji to, budu asi. Jo, kamaráde, jste obojovat chill. Já tady to bude hodinové video. To hodinové. Item. Prvá věc, co si dáme? Stick, glove, co tam glove, ježiši. Kámo! Toto bude ťažké. Já jsem toľko nebojoval. Joj, já chcem toto dát, kámo. Já nejsem schopný vůbec. To bylo ľahké. Já nemám nic, že? Já nemám čo najest. No, toto bude dlouhé ještě. Ty vole! S jedným hápkem už dám. Cash by, hej. No, tak ty jsi pěkný debil, kámo. Ha! To bylo co? Jaj, čo sa uvidíme, keď to dám? Dovidenia. No, jsem přesvědčil o té, že čo to dám, takže přináša mikrofon, sluchátka, zvuk, vypijeme Star Trade, s kapatým, jsem se nakoupil glamburgery a lok, maxed out. Ty voleči, oh, to ryti, to bylo ťažké. Parádný útok a zgore. Legendární, pome. A to ryti. To tady mám rád. Pome, dáme to, ne? Posený. To ryti, to te... Shit. Jo! Konečně, kámo! Konečně! Och, dáme si aj Flowey, ne? Boha jeho. Pojďme to asi ten day, kedy můj syn umrel. Kao, celé pocití bylo ztratil všetku nádej. Ta naša budoucnost byla zase prostě zepraná.
od hněvu jsem prostě deklaroval vojnu. Řekl jsem, že si číkáš do člověka, co sem dojde. A potom položit jejich duši, aby jsem prosil nějak Bůh a zachránil nás. Potom bych zničil lidstvo a nechal bych monštra prostě vládnout světu. Potom lidé by se vrátili či čeho si. Nechci nic, nechci sil, nechci nic. Nedokážem to už tejknout, co iba mou onu, děcko, onu, ženu. Prosím, you have the power, take my soul and leave this cursed place. Samozřejmě mercy, kámo. A všude je flowy na scénu, hehe. po všechno, co jsem urobil, iba proto, aby jsem tě prostě ublížil jsem ti. Ty by si radši dostal tady dole, než žít hore šťastný. Člověku, já ti prísám, že celou dobu, co tady budeš. Má žena a já tě, prostě budeme s tě o tebe starat. Můžeme žít úplně parádě, můžeme žít, ano, všecko. Můžeme být tak rodina. A v čem flowy, pome. Vidím, já není, že? Bang. No čau. Zase se vidíme. Zajímavé, že čeho ho zničí a potom se dojde ona zpátky. Ty idiote. Nic si se nenaučil. V tento světě... Zemri... Ne. Je to zabij alebo zemri. Já. A konec. Kámo. A toto je vtedy, keď jsem sa lekel. Keď jsem to hral poprýkrát. Tu hru jsem vymazal a konec. Protože co se stane, zapáme a já si rozsvícím ale ne. Tak to mírně světelko si rozsvítím. Já vidíte iba díky monitoru, no, či to bude sama tma tu v čubure. Jo, to je pěkný background, ten je taky cool, kdyby tu nic nebylo za mnou. Jak keby jste v nějaké díry, v nějaké vojde, kámo. A dobí, to jak keby tu nic nesvítilo. Tak, tam je také to světelko mírně. To je atmosféra. A jdíme bojovat flowy s netvorenou, kámo, jdíme na to. Tak jsem dlouho na to čekal. A zapínáme to teda znova a hej na to. Tedy jsem to začal tak klíčovat divně, tak jsem se vtedy posral, keď jsem byl menší. Keď jsem se prostě hrál poprýkrát. Hej, nějaký table tam je. To je ten spríšerek, ne? Ten zelený. Hehe. Bere. Fuj, já jsem se dostral, keď jsem byl menší. Boha, já jsem se dostral. Já si tu hru, já si ju vymazal a tě líkám. Bang, kamo. Já jsem ju vtedy vymazal tu hru. A už jsem ju nezapel. Tak jsem se posral. Já jsem si myslel, že vírus to je, alebo něco. A hen, tu máme save, to end. Oh. Ty vole, jde se na to. Já tu stechnem. Já nevěřím, že to fakt hrajem. Já nevěřím, že to fakt děje. Já tomu nevěřím, že já fakt toto hrajem, kámo. Já tomu nevěřím, já jsem fakt tady. Čau, to jsem já, Flowy. Flowy, I did your worst nightmare, kámo. Já ti dlužím velké poděkování. Fakt si urobil číslo toho starého typka. Bez tebe by se v životě nemohla dostat se z něho. Lečil s tvou pomocou, je mrtvý a má všechny lidské duše. Ši, to tato séra, boha na tuto debilu. Hen. Byla jsem prázdná po tak dlouho. Je to super mít, je to dobrý posím, já včera se mrtví všechny ty duše. Inside me, ve mně. cítím ich tam. Oh, ty se cítíš vynechaný, necítíš se. Well, to je iba perfektné. Na konci já jim mám 6 duší. Zde potřebuji jednu, než se stanem bohem. A potom s mojima sílama, monstre, ludé, každý, já jim ukážem to reálný svět. A jde se na to, hej na to, to je šré. Jasné, safe file, it's gone forever. Forever. A friend Flowy, starý friend. Jasné, všecko to vyřešil. To je jasné. Ale kámo, over and over. What? Ty si fakt myslíš, že ho můžeš zastavit? Hehe, ty jsi fakt idiot. A jde se na to. Paj bože. Ne. Oj. Jaj! Hej na to! A jde se na to. Bere. Kámo! To je strašné! To je nemožné toto, kámo. Ty vole. To bude dlouhé ještě, no. Jak se to má vyhnout? A co vlastně, jak to asi bude pokračovat?
Bude se v té tmě? Fuj. A konec. Ojoj. Ojoj, ohohoj. Ojoj. Usaj, co děje, usaj, co děje. Hra to. Hra to, hra to, hra to, hra to. Defense, drop to nula. To vidím. Hra, sen, tam tě bíde takto.
Joj! Joj! Jo, kámo, jsem taký brfík. Ne. A co to, nahýluje se všude, já vím. A potom ty file se začnou oného. Nebude mi kratší nic, uvidíš. Bang. Jaký troll face. Ty idiot. A bang. A potom failed to load. Jo. Hihihi. Fakt jsi si myslel, že můžeš porazit? Já jsem ale bůh toho světa. A ty? Ty jsi beznadějný. Beznadějný já sám. Goli, that's right. You're worth friends. Čo tě nemůžu zachránit. Volej pomoc. Zkoušám. Prostě jen toto. Prostě jen toto. Tak, to hovno dojde, že? But nobody came. Ticho. But nobody came. Lole. What a shame. Nikdo jiný tě nebude vidět umírit. Že to nahýluje, že? Jo. Co? Co jsi? Jak jsi? Jak ti je? Já čus. Well, já iba... Hovno. Jak se platí už? Kde jsou mé síly? Pengu jsou venku, ty nebyla skapatý. Ty síly, co robia? Ty síly, co robia? Oj. Ty to nemůžeš robit. Vy má se poslouchat. Ne, stop it. Stop. A konec. Kámo. Co mám spravit? Tori ti vlastně, co mám spravit? Já už to nepamětám. Tě něco mám robit, hej. Tori, tě něco mám robit, kámo, počkej. Kurva, co mám robit, to piči. Co mám robit? No. Co mám dát? Merci, albo fight. Má to merci. To je tu pacifici zajímavá věc. No co? Proč to robíš? Ty si myslíš, že jsi se něco naučila z toho? Ne. Kámo, ty máš merci zas, že? Já to vím. Já jsem zkušený hráč Undertale, nakoukaný 1 300 000 videí a speedrunů a všecko, jak jsem připravený na všecko. Jo, si máš asi 3x kolik dát, aby nás to viděl, si pamětám toto zrovna. Spadek mi nic nezmění. Zabíjení je ta jediná božnost ven. Co dám fight, kámo? To dotrbené si pacifi, že? To radši nebude dávat, kámo, to by to nebude vrítí, hej. Na konci to dotrben, kámo, jak taký idiot. Hej, čo sa to... Hej, jak to kurňa tebe všetko na hovno, hej. Fuj, keď ma necháš žít, já se vrátím. No, predpokladám, že merci. No, samozřejmě, že co asi, no. Samozřejmě, že... No, merci. Zabijem ťa. Ale... No, trikrát, kerekeš by. Trikrát, bo 300x tady budem. Hlavně, co to je nálepší. Vieš, zabiju každého. No, co asi myslíš, že si dáme? Tak zabijem každé, co si... Co... Proč tak strašně se skapat, kámo, ta Flavitr Blast prostá? Či Azriel? Ariel, no, ještě prací práš. Ne, či jak stola. Debile, skapatý, co chceš? Ty kokot, jak to je? Ty degešu, počkej sas. Ne! Okej, okay, nevím, co stane potom, ale máme začít merci. Otázníčok, mercinko. Za to, že jsi. Verbing. Prostě taky dobrý ke mně. Merci, za to, že jsi. No, už konečně mi to nevychádza, jak si. Nechápem, tak pochop. Já prostě nedokážem pochopit. To říkám učitelkám každýkrát. Jaj, že Flowy Runaway, kámo, to co? Runaway, ty jsi dobrý, kámo. Ty jsi dobrý, víš co? Parádný, úrozný. Co chill? But trap fans. Hovno konec. Tam je Chunk. Já vím, že to není konec. Máme tady s titulkama, máme tady, ty na mě jdeš s titulkama, tady na mě jdeš, kámo. Há to má, to je jakož konec, doufám, že znamená už. Kámo, co se kurvej. No. Ling, your phone is linging. Hej, ja? Je tam někdo? Sans ještě? Well, iba volám, aby jsem si srkel. Če si urobil toho sněholáka strašně šťastný? Kámo, jak jsme sebrali tu, ten kus je toho sněholáka, který strašně chcel představit svět, ale prostě neměli jak, lebo byl staklý, prostě sněholák, se nemůže hýbat. A my se o to nesli potom někdy na konec je ty vole. A přece šťastný, hej, let's go. Myslíš, že si mohl ruku něco jiné čítáš? Oh, to co je, to co je, to co je, to co je. Takže, pirátu chvíle. Perero.
Krona se vrátila a včílo se vláde té celému posicu. Ona dala novou, nové pravidlo dala. Že všetci lidé, co sem spadnou, tak nebudu považovaný za prostě enemies, kámo. Ale jak friendu, ale jak kamarádu. Je to iba pro nálepší, stejnak. The human soul is taking together. Všetky ty tuše, co Asgore získal, vypadá, jako by zmizli. Já jich mám, ne? So, ten plán se prostě nestane nikdy. Ale s Rakecu jsme kemou už si zlomené srdce, prostě kvůli tomu královi. A si vypadá divně pro našu slobodu. Královna se snaží nejvíc, aby se nám dát nádej. Takže hej, keď sa nezdáváš tady, nikdy se nezdávaj, ok? Kdo ví, jak dlouho to bude trvat. Ale já se o toto starám. Za chvilku. Sans, s kým se vyprávíš? O, nikdo. Co? Nikdo? Možná si ho vyprávět tež? Tady, počkaj. Já poznám toto číslo. Hej, člověku. Jak se máš? Já se mám dobré. No, pokud nepočítám jenu věc. Krem jedného. Ta královna zrušila tu royalnu gardu. On papíru z ní strašně chce jít. Že nemám nikoho. Keď nemám nikoho prostě na bojování s kým. Wow. Nevím, co mám robit se svým životem. Ale to je OK. Protože já s tím pracujem ťažko. A i keď prostě nic. Necítím se špatně. Papíru se dobré. Udíde ta, která se má špatně. Ona ztratila svou prácu. Potom ztratila i barák. Co? Já za ní chci jít, já že ztratila barák. Bylo to smutné, ale my se o ní opatrujeme. Ona žije na našem gauči v chillu. Je to jak prespávačka každou noc. Prespávačka a není tady žádné. Není tady prostě žádný útěk s ní. O! A dali jsme jí prácu též. A ty jsi illegal hotbox, ty! Co ti drbe, kámo, že sás ju najal na jeho, aby pracovala u jeho ilegálného, oného, hotdogovému stánku, kámo. Tak sás má ilegální hotdogový stánek a tam ještě pracuje údy, jak mě drbne. Ona to neznáše tu prácu. Ale zarábia hotdog, paráda. A stále ťa háče to na teba, cosík. Fort disappearance of Asgore. Jaj! Však oné! Však Flauji, co si má s tým? Ona sa som vyprávia dosť. Ježiš, kámo, toto nemíním čítať, ale... Konec? Konec hry? Teda, akože vypne sme to konečne už? Nemôže začať aj za ňu? O! Proč? Prosím ma, nechali ísť. Nechápeš, že keď si dobrý, tak proste sa iba zraníš kvôli tému? Kúkni sa na sebe. Urobil si všetky týchto super kamarádov, ale včil. Ich nikdy neuvidíš. No a nejprávě o tému, jak prostě já na teba spolehali. Bolí to. If you had just gone through with caring about anyone. Však jsem careoval. Ale kámo. Jo. Je to fakt také neférové. Jasné. Well, who knows. Maybe she's gonna keep it. Čo, půjdu za Udyňu. Však půjdu, to jsem nevím, ta hra. Well, na další díl. Dobré, fun díl. Uvidíte, bude to velice fun. Jde to čít rovno v chill. Takže tak, toto video právě točím 2 hodiny, kámo. 2 hodiny toto video točím. V té případě, tak už jsem to šel recesně čus.